Ahoj, máme tu další Fortuna podcast, který bude tentokrát velice speciální. Nenatáčí se v Praze, ale poprvé v Brně. A máme speciálního hosta, který není nikdo jiný než Jiří Denisa Procházka. Ahoj. Čau. Speciální bude z mnoha důvodů. Bude to také z toho, že jsme s Jirkou uzavřeli čerstvě partnerství. Budeme ho podporovat v jeho cestě za titulem v organizaci UFC, ve kterou plně věříme a chceme vám proto přinášet jeho názory, jeho fotky z přípravy a další nějaké výhody, které zjistíte už během tohohle podcastu. Po hodně dlouhé době půjde o podcast, kde se nebudeme bavit o fotbale, i když maličko jo. Jirko, já jsem slyšel, že když jsi byl mladý, tak jsi hrál fotbal. Za co to bylo? To je družstevník Hostěradice. Co tam to jsem se stal snad i nejlepším střelcem, jako v jedné sezóně jsem se stal nejlepším střelcem prostě v okrese. Tak já nevím, jakože nebyl jsem úplně marný. Prostě, takže jsi byl útočník klasický, rozdával si už tam při fotbale nějaký jako loky. No, tam to začalo, no úplně při tom fotbale, protože tam ta rivalita vlastně byla docela velká, protože mladí borci tam byli v tom dorostu a všichni ty vesnice mezi sebou i ti kluci prostě byli takový na sebe hodně jako, že se to zrovna jako vyletělo ven a ty rvačky a tady tyhle ty věci, takže jsme se tam po zápasech mydlili jako furt i v zápasech, no, takže tam bylo hodně červených a to. Máš ještě registračku teďka? Já myslím, že jo, nevím, jestli možná oni tam budou mít schovanou ještě, za klukama si občas zajedu zakopat vlastně, takže možná i tam mají někde schovanou, ale jestli bych chtěl hrát fotbal, tak bych musel hrát za někoho jiného. Proč, když budeš mít volnou, jít si kopnout, až to pustěj? No jasně, že jo, ale tak oficiálně si zahrát jako za ně, to bych, že nevím, jestli tam mám tu legitku ještě jako funkční. Tak jo, skvělý, až budeš hrát, tak nám řekni, my se na to přejdeme určitě podívat. Teďka ještě se blíží vlastně o víkendu derby. Máš blíž k někomu z těch dvou klubů, Slavie, Sparta? Vždycky se říkalo, že republika je rozdělená na Spartany, Slávisty, no. Anebo ty jsi prostě čistě zbrojovka a prostě nezajímá tě tady pražský kluby. Dřív jsem jako hodně tu zbrojovku valil tady, ale tak nějak jsem prostě v tom přestal úplně to rozdělovat a vůbec to teďkom nějak nerozlišuju, tyjo. Když jsi byl mladej, Když jsi byl mladej, chodil jsi někdy na zbrojovku? Jakože spoustu těch kluků vlastně, co dělá MMA, tak dělali chuligány, Ďatel a Pukáč a taky jsem byl na jedné rvačce a to vlastně proti slávistům, no. Tak to je správně, to je v pořádku. No, vyhráli jsme. ale to jako neříká, že bych jako stál na nějaký straně barikády teďkom, protože fakt prostě to přijde. Do toho fotbalu teď nevidím vůbec, takže nemůžu říct ani to. Pojďme asi k tomu hlavnímu, co tě čeká. To je vlastně zápas UFC na svátek práce. Budeš v práci, takže to je asi správný. Budeš bojovat proti Dominikovi Reyesovi. Jakou máš teďka vlastně 20 dní před tím zápasem váhu? Na kolika jsi kilech? 98. Takže v pohodě, žádný problém se schazováním nebude. V ten den, kdy se budeš vážit, kolik jsi schopný nabrat do druhého dne kilogramů navíc? Já nenabírám moc. Vlastně po té váze, takhle jak vážím teďka, 9,8, 9,7, tak to si držím vlastně do dne, kdy mám jít vlastně na váhu, takže těch pár kilo tam, ty 4-5 kilo vyzhazuju, jak nic. Odvodním, ať už horkou vanou, nebo prostě saunou, jo. Nejlíp tou horkou vanou. A to už je úplně na pohodu. No a druhý den vlastně tam jdu zase s nějakýma 97 kilama. Tak, abych prostě mohl lítat, jo, být prostě fakt lehkej, na těch nohách svěží, ale zároveň si udržet tu sílu, no. Ten poslední den teda po tom vážení... Co? Ten poslední den po tom vážení vlastně do zápasu, co máš,
tak jíš maso, vajíčka, proteiny, nebo čím vlastně doplňuješ tu energii? Povážení hnedka. Povážení. Já už tam moc maso necpu, i po tom vážení. Možná snad jenom lehoučce, ale spíš prostě jím takový to hodně rýže, jo, ty sacharidy prostě, sacharidy, ať mám čistý trávení, čistou mysl, těstoviny a tady tyhle ty věci, jo, rychlý sacharidy, který prostě rychle spálí člověk, můžu na nich prostě fakt surfovat a prostě jenom jet, nepřemýšlet tolik a prostě jenom si užívat ten daný moment, jo. O to hlavně jde, abych měl to trávení prostě čistý. Jo, takže tam prostě hlavně jde o to ovoce a tady tyhle ty věci, no, abych prostě dobře trávil. No. Jasný. Když se stavujete s týmem nějaký game plan, jo, na ten zápas, začne se ten game plan vyvíjet v okamžiku, kdy se dozvíš toho soupeře, nebo to finále, ta finální taktika, si říkáte třeba 2-3 dny před zápasem a mezi tím prostě trénujete, pracujete na těch slabinách, přednostech, na tom, co chceš sám změnit. Celou dobu se pracuje na strategii, jakým způsobem vlastně ten soupeř má slabý místa, silný místa, a podle toho vlastně volíme ty techniky, které se budou nejvíc používat a které budu chtít prosazovat v tom zápase. Jo, takže nehledě prostě jakýhokoliv tréninkového cyklu, tak prostě furt tam cpeme prostě ty techniky, ty věci, které budu chtít dělat v zápase. Jo, abych je měl prostě co nejčerstvější, furt prostě projetý z té přípravy, abych je měl co nejvíc osvojený. Abych prostě, až tam přijdu, tak prostě tam dělal jenom tady tohleto. Samozřejmě pustil z hlavy veškeré tady tyhle ty strategie, protože tam musím kouzlit jako sám. A ono to pak vyjde to na povrch samo, ta práce, která vlastně byla v té přípravě. Jo, to tam vlastně vypluje úplně samo potom. Vizualizuješ si hodně takhle ten souboj, představuješ si ho, co budeš dělat dopředu, anebo dokonce zdá se ti o tom někdy, že si tak jakoby, nechci říct úplně přetažený, třeba, že máš hodně těch tréninků, no. Ale mě se třeba někdy, když jsem hrál na kompu nějakou hru hodně dlouhou snůcem, tak se mi pak o tom zdálo. Zdá se ti někdy, že prostě mlátíš ve snu? Zdá, určitě. Nevím, jestli se ptáš teď jako čistě na sny, nebo na ten trénink prostě s tou vizualizací. Na oboje, jestli. Tak tu vizualizaci, tady tyhle věci, jako zapojování vlastně neaktivně, jenom prostě v tom mozku, zapojování toho těla vlastně do těch pohybů, takovýmhle způsobem už pracuju nějakou dobu. A to nejenom čistě okolem tréninku, to mám vlastně i tréninky samostatně, takový si dávám, jo, co se týče meditace, abych prostě dokázal s tím tělem víc pracovat, co se týče dýchání, vlastně práce s dechem, práce vlastně s bránicí, tady ty věci, s uvolňováním těla, ale potom taky ta práce s tou vizualizací, kdy vlastně jakoby nějakým způsobem trénuju, pohybuju se, rozvíjím ty svoje techniky, pohybové dovednosti už jenom v té hlavě, abych je měl osvojený tak, jak se chci cítit prostě přesně v tom zápase, jo? Tak přesně takhle si to projíždím pak přesně i v té hlavě. Dáváš do regenerace nebo používáš v rámci regenerace kromě těch dechových technik třeba nějaké věci z té asijské medicíny jako akupunkturu, akupresuru, nebo letošní hit vlastně po dobu koronakrize, lidi se začali hodně otužovat. Hmm. Děláš něco z toho? Jo, tak mám tým lidí kolem sebe, a ať už to jsou maséři nebo fyzioterapeuti, tak vlastně tady tyhle ty techniky jako akupunkturu, tak vlastně taky tady tyhle ty procedury vlastně na to chodím. A do té ledové vody, to je jedna z nejlepších regenerací vlastně přes to zimní období venkovních, když ta studená voda je, nebo sauna, takže ať už extrémní teplo nebo extrémní chlad, to tělo vyhodit prostě do toho extrému a pak zase zpátky,
tak to fakt tomu tělu dává dost, jak to říct, jako jde tam potom cítit jakoby ty změny velký, no. Že to tělo dostanete do extrému a pak se musí to rychle, to tělo prostě dostat zase zpátky. Problém je, když je pak těch tréninků hodně, tak to tělo se musí vypořádat i s tím, i tady s tou saunou nebo s tím chladem prostě extra navíc. Jo, že i to musí jako zregenerovat navíc. Jo, protože to je prostě, jak kdyby to byl výkon samostatný navíc prostě. Jo, a v tom množství těch tréninků je to cítit. No, takže to chce pečlivě rozvažovat, kdy co zvolit. Reyes je v obráceném gardu. No. Je to pro tebe nějaký problém? Jako kolik soubojů už si dal takhle proti borcům v obráceném gardu? Nebo ti to nevadí vůbec? Já myslím, že už jsem měl 2 nebo 3 soupeře, jsem měl takhle v obráceném gardu. A už jsme na to volili strategii. A sice teda těsně před zápasem vždycky, to nebyly ještě úplně profi zápasy, jako byly to profi zápasy, ale nebylo to na takovýhle úrovni. Takže se jenom před zápasem řeklo, dívej se, má takovýhle gard, takže budeš dělat přesně tohle. Budeš kopat tady přesně po té přední noze, budeš mu tam chodit zadní ruku, že na to bude nalítávat a bude to souboj předních ruk, protože ty tam budou na sobě. Jo, takže tady tyhle ty základní věci, chodit za nohu a jo, takový věci, prostě tyhle ty základy. Ale teď už jsme se na to soustředili celou přípravu. Měl jsem tady vlastně výborného sparring partnera Matěje Peňáze, se kterým jsme prostě tady projížděli ty techniky a já jsem se učil na ten druhý gar odpovídat prostě fakt jako už automaticky, abych to měl zajetý přesně na ten zápas. No. S kým si kromě Matěje spároval tady teďka z těch... Tak nejvíc s výborným sparring partnerem tady vlastně z gymu, s Andrésem Raškou, s tím tady hodně trénuju, protože on se teď zase na to, že jezdí 8-4, tak se vyžírá až ke stovce a je silný a velký, takže s ním projíždím tady ty hodně ten wrestling, jo, ty techniky. Do Prahy jezdím na wrestlingy, do Reinders gymu, k Andrému a tam vlastně za Michalem Martínkem, Milošem Petráškem, jo, a s těma tam trénuju fakt jako dost často. Nebo dost často, minimálně jednou týdně. Žádný zahraničí nebylo teďka možný. Byl jsi někdy v životě trénovat ve Varšavě v gymu Jana Blachoviče, úřadujícího šampiona? Ještě ne, nebyl. A je nějaká ta možnost, nebo tím, že už jste teď v podstatě rivalové ve stejné divizi, tak asi jsou ty dveře zavřený, nebo to je otevřený? Já myslím, že určitě ta možnost tam je. Jelikož Janek vlastně teď přechází do těžké váhy, nebo chce přejít do těžké váhy kvůli dalším vlastně výzvám, protože už to vidím, jakože on už má taky dost roku a myslím si, že fakt jako jeho z křesla jen tak nic prostě nevybudí, aby vstal prostě a fakt šel do toho boje, jo, takže a už šlo vidět, že na tom souboji s tím Adesanou prostě toho má trošku plný kecky, jo, prostě se tam s takým mladým týpkem prostě přebíjet, jo. Tam, myslím si, že ta motivace u něj bude hrát ten smysl vlastně toho boje, bude hrát asi největší roli. A no, jestli se za ním podívám nebo ne, to je mi jedno, jako možná jo. Nevím, jako ještě vůbec jsem na touhle otázku jsem vůbec nepřemýšlel. Tebe by to ale mrzelo, ne, kdyby odešel, veš? Je to jedno. Jo, není to takový nějaký vysněný super, s kterým by si to chtěl dát, když je teď šampion prostě váhy. Ne, není. Já prostě půjdu po tom prvenství, ať tam bude kdokoliv, no, teďko. Kdyby vás zajímalo prvenství, což znamená vítězství v rámci UFC, tak jsme vypsali, že se Jiří Denisa Procházka stane šampionem v UFC v roce 2021, tak je kurz 8,5, že se stane šampionem v roce 2022, tak je kurz 7,5. Takže my tomu docela věříme. Za jak dlouho by ses mohl dostat k titulovému zápasu, kdybys až teď vyhraješ? Byl by to 2 zápasy, 3, 4? Po tomhle zápase, po tomhle zápase, kdyby byl úspěšný, a věřím, že ano. Ano, tak myslím si, že ještě tak 1, 2 zápasy.
To je dohromady s tímhle, si myslím, že tak dva, tři zápasy určitě, no. Ty máš v UFC zatím jeden zápas, stihl jsi už se potkat nebo mluvit s Danou Whiteem? Ano. Jo? Jo. A co jsi mu říkal, já vždycky vidím? Před zápasem mě tam vlastně jsme se potkali, podali jsme si ruce, popřál mi hodně štěstí do zápasu a byl takový fakt strašně pozitivní, usměvavý, již došlo vidět na něm prostě, že tam, aspoň mě to tak připadalo, že tam rád vidí novou tvář prostě. A já doufám a věřím, že tam prostě, že udělám tu správnou show prostě, abych taky dostal toho prostě, toho, co prostě oni tam, co oni ode mě očekávají, že jo, protože přece jenom je to divácký sport, takže tak. Já totiž vždycky vidím Macha po zápase, jak za ním běží, jo. Něco na něj huláka, ale jak mě to zajímalo, jestli, když jdeš do té klece, teďka poprvé vlastně si tam byl a ten tvůj zápas uváděl Bruce Buffer. Vnímáš to vůbec, že je tam takováhle jako slavná persona, nebo už v tu chvíli si přepnutý v tom bojovém módu a už nevnímáš nic? Jasně, že jsem přepnutý nonstop, ale toho Bruce Buffera jsem tam jasně vnímal, no. Ten hlas, jako když jsem slyšel v tu chvíli, tak jsem prostě, mě to ještě dvakrát víc. To je to prostě fakt takový dobrý starter, prostě, no. Jako když to fakt člověk slyší pár metrů od sebe, jak tam řve, tak se na něho podívám a vím, že prostě to je ta chvíle. To je ono, prostě já jedem, ukážem to nejlepší. Teď máš hlavní zápas, takže bude řvát It's time, no, jasný, pojede no. To, takže to bude skvělý. Jaká bude tvoje teďka nástupovka? Sám ještě nevím. Jako, mám něco už namyšleného, ale sám ještě nevím. Tyjo. Jako od tu minulou, co jsem měl, tak nevím, jestli úplně tam chci nastupovat se stejným rozpoložením, jak jsem nastupoval na tu minulou, ale... Ty jsi hodně používal In The City, já jsem někde četl, že fanouškům to chybí, že jsme na to byli zvyklí. Já vím, je to tak, ale tu jsem měl spojenou prostě fakt si s tím obdobím i před Rizinovskými zápasy, v Rizinu zápasy a tam už jsem to tam držel. Držel jsem to tam prostě fakt z takového jako už, že to byla tradice. Ale já mám rád změnu prostě, jo, mám rád změnu a vím, že si můžu dovolit, že tady tohle to na mě neudělá to ve mně tak jako něco špatného, jo. Ta nástupovka prostě má fakt být jako prostě něco, co připomene jistý pocity, který tam fakt chci dát. A proto prostě budu volit tu nástupovku proto, abych tam nastupoval v takým rozpoložení, v jakým chci. Čistě hypoteticky je možný si tam nechat zahrát třeba hymnu, nebo to není možný, tyjo, třeba to ne, českou, jako když řekl, zahrajte mi hymnu. To nevím, tyjo. Nevím. Tohle to nevím, ale myslím si, že určitě něco takového by bylo možný, no. OK, to je teda zajímavá informace. S Reyesem, oba dva jste především strikeři. No. Vizualizuješ si to teda, že to bude hlavně v tom postoji probíhat, nebo? Vlastně s týmem nad tím přemýšlíme, takže to, že na něj musíme být připraveni, takže že dokáže bude chtít změnit strategii a bude to chtít táhnout na zem. A stejně tak i já ze své strany prostě, když se to bude hodně lámat přes koleno v tom postoji. Tak to na tu zem prostě taky se o to bych se klidně o to pokusil. Ne, nebojím se do toho prostě fakt tam vlítnout a vzít to do svých rukou jako na sílu, no. Myslíš si, že hrajou nějaký roli v tomhle směru zkušenosti, jako počet zápasů, ty jich máš na svém kontě hodně, opravdu máš 31 no, zápasů? Každý roste trošku jinak, no, jako já vyrůstám prostě fakt tím množstvím a těma zkušenostma postupně, jo, ale prostě celou dobu se snažím držet prostě ten vzrůst, tu vzrůstající tendenci, za což někteří prostě to mají takový, že mají sice pár zápasů a jsou fakt jako našláplí, ale pak jsou takový nahoru dolů, jo. Jo, takže a to já fakt furt se v tom snažím prostě vidět nějaký to zdokonalení, takže proto mám tolik zápasů, protože vemte si třeba já při
tolika zápasech, co má teď Reyes, já nevím, kolik má zápasů. 14. Při 14. zápase jsem byl fakt jako někde na začátku, někde v Rizinu, jo, jsem začínal teprve. A to jsem byl fakt ještě, tyjo, oproti tomu, kde jsem dneska tím stylem a vnímáním vlastně i toho boje, tak jsem byl fakt diametrálně úplně někde jinde, no. No, jo. Sleduješ kariéry těch soupeřů, který tě porazili? Jestli koukáš, jak třeba Edilov, Veličkovič a podobně. No, no, dostali se do UFC dost brzy, no, a pak tam taky, ale jako nějak extra neexcelovali, no, si myslím. Takže tak, no. Jo, to vím, jako vím o nich, no. Jasný. Je to takový to, že nechceš si dávat ty porážky do hlavy, nebo se z toho poučíš právě? No, tak z každý porážky se poučí, že jo. To je to jediné, co vám nakonec zbyde, protože jinak se vám usadí prostě podle toho, jakým úhlem pohledu se na ten zápas díváte, že jo. Jako jestli jsem to, jasně, vím, co tam bylo za chyby, co jsem udělal za chyby. A teď už jenom poučení, protože do budoucna prostě nemá smysl nic jiného, než jenom prostě si vzít prostě to dobrý, že jo. Jinak se to nedá, jinak se to prostě nedá dělat tady tohleto. Proti Reyesovi, když půjdeš do klece, zase tam asi nebudou diváci, jestli to tak je. Co jsem viděl, ten zápas s Volkanem, ten tvůj roh byl hodně slyšet, hodně tam mluvil. No. Slyšíš ho taky, jako, nebo slyšíš fakt jen občas něco tím, jak jsi zase pohlcenej do toho souboje, musíš mít tu 1000% koncentraci? Jo, slyším, určitě jo. No. A já postupně se v tom uvolňuju takovým způsobem, že se v tom cítím fakt dobře a poslouchám i trenéry, abych nejradši jim třeba i odpověděl mezi tím v tom zápase. A myslím si, že to tak i bude, ale protože fakt jako my tam jdem dělat svou práci a tam jdu bojovat s ním, ale já jsem v kontaktu celou dobu se svými trenéry, se svými trenéry, s Borcem, se svým týmem, prostě celou dobu ty přípravy a s nima mám největší kontakt, jo. Takže prostě ta práce, co tam dělám, tak chci, aby oni chápali přesně, co dělám a zase já chápal to, co oni po mně chtějí a když prostě fakt jako tam je něco, co, s čím si nerozumíme, tak prostě jim to, tak to vždycky to si to řekneme i při tréninku, i při tom nasazení prostě, no, takže myslím si, že tady tyhle věci tam, se tam budou prolínat postupně, no. Stalo se ti, že tě při sparingu někdo někdy vypnul? Jasně, jo. A kdo? Tyjo, už tak to se mě stalo v thaiboxu na začátku vlastně. Takže teďka už ne, od té doby, co máš tu vítěznou šňůru, co si navlnil. Ale počkej, no. Ono, tam byly takový momenty, od toho Matěje Peňáze jsem tam dostal jednu takovou hezkou, že mě prostě bliklo. On má ty ruce tam takový, jakože fakt, jo, to je, ono je to o té pozornosti, já občas fakt nepřestanu dávat pozor, jakože že prostě se na těch trénincích nevybudím úplně do toho maxima, jak při zápase, a jako beru to laxnějiš a myslím, že v přípravě vlastně před tím Volkanem, tak jsem od něj tam dostal takovou tečku hezkou, že mě bliklo prostě a fakt jsem byl nahulený, jako dost jsem byl nahulený. Teďkom nedávno jsem tady na sparingách dostal taky od borca pěknou, jako to jsou vždycky takový, nejsou to úplně fatality, jo, jakože prostě a člověka ležel by, jo, ale protože jsme na to připravení, já při tom tréninku prostě jsem připravený schytávat bomby, jo, v tom zápase je to ale něco jiného, tam jdeme fakt úplně naplno, tam když se prostě fakt vypne, tak prostě nazdar, tam se jde naplno. Takže mám takový momenty při tréninku, ale to je o tom prostě fakt, jak ten trénink beru. Jo, jestli je to pro mě fakt důležitý sparring nebo důležitý trénink, tak prostě do toho jdu naplno. Snažím se už brát tréninky jak jeden, tak druhý prostě stejně důležitě, ale v tom množství každodenním prostě těch teď už půl roku těch tréninků, co vlastně mám tu přípravu od listopadu, tak se to nastřádá, no, jako dost.
Ty jsi někde říkal, že jsi hodně během té pauzy teďka změnil, udělal hodně změn jako v tréninku, co bylo? Ne, neudělal. Neudělal, ale to mě sere samotného, protože jsem si řekl, že prostě zmírním, zlehčím prostě a pojedu lehčejc, ale drželi jsme furt prostě tady tohleto smrtonosný tempo, tyjo, a ještě jsem si tam přidával navíc ty nedělní tréninky, jak jsem říkal, tam ty fotbaly s klukama, no a ty ranní sprinty a potom ještě nějaký svoje věci. Takže prostě teďkom se, já se normálně se těším, až odletíme do toho Vegas a budu mít třeba 2-3 dny fakt jenom na nabrání sil. Jo, na nabrání sil a budu prostě zrelaxuju naplno, že mě cítím, že prostě fakt jediný den, já mám jediný den z týdne volno v tu sobotu a takhle už jedu několik týdnů a vlastně cítím to, že furt jsem v takovým tom, že se nedostávám furt do těch plných sil, jo, a mně stačí třeba 2-3 dny volno a já vím, že prostě budu lítat úplně zase, takže se na to těším celkem, jako jak teďkom před zápasem bude volnější. Zdravotně si teďka v pořádku všechno? Jo. Skvělý. Maká se. Maká se na tom i tady z těch ohledů, tak přece jenom děláme bojový sport, kde se prostě mlátíme a kopeme, tak tam tady tyhle ty věci jsou normální naraženiny a prostě jo, furt něco naražený, natržený nebo tak, ale prostě to je náš prostě úděl tady s tímhletím pracovat. Kdybyste si chtěli na zápas Jirky Procházky a Domčire se vsadit, tak na Jirku favorit, kurz 1,65, sází na něj 98% všech lidí. A na Rejeze kurz 2,11, sázejí na ně jenom 2% našich sázkařů. No. Pokud potřebujete... Já v tomhle prostě nechci mít. Jako. Já nebudu nikoho do ničeho přemlouvat, ať na mě sází nebo nesází, protože prostě já tam jdu udělat svůj výkon a nechci být svázaný, nemůžu být svázaný prostě se sázkařema nebo s něčím. Já jediný co, tak můžu říct, že prostě jdu ukázat to nejlepší, udělám, dám tam prostě ze sebe všechno a půjdu za tím vítězstvím prostě přes cokoliv. Jo? Ale to, jak si lidi sázejí, to... To je na nás, to je náš job. A pokud byste si chtěl někdo přeci jen vsadit a ještě nejste u Fortuny registrovaný, tak nám zadejte do bonusu políčko Procházka velkými bez interpunkce a prvních 100 z vás, kteří se registrujou, tak dostanou tady to triko, který je na Jirkovi, bude podepsaný. Takže to je jeden z těch prvních benefitů, který pro vás chystáme díky té spolupráci, kdy můžete sledovat prostě Jirku a jeho cestu za tím vrcholem. Můžeme teď jo. Trošku jít od toho zápasu. Zajímal by mě tvůj názor. MMA olympiáda, jsi podporovatel toho, aby se MMA dostalo na olympiádu, nebo si myslíš, že olympiáda je už taková víc komerční a už to není ani to, chtěl bys to tam? Jo, myslím si, že každá země by mohla mít prostě zástupce prostě v té dané váhové kategorii, aspoň jednoho prostě, který by tam šel za tu zemi prostě hájit prostě naše barvy a to si myslím, že by bylo fakt něco krásného, no. Tahle vize jako mě fakt bere a je to fakt, je to něco, co si myslím, že na těch olympijských hrách prostě doteď ještě nebylo v takovýmhle soutěž, v takovýmhle měřítku, jo, protože to je prostě čirá soutěž, čirý souboj prostě, jo, těch dvou zástupců prostě dvou zemí a takhle prostě se probojovat až k tomu nejlepšímu. To je fakt jako boj, že mezi sebou bojujeme, soutěžíme, ale prostě fakt soutěž v tom, kdo lépe ovládne to svítilo, ten svůj styl a ukáže prostě fakt ten lepší výkon. Jo.
to mistrovství nad sebou samým. O to především, kde si myslím. No. Ty jsi teďka v podstatě v nejlepším zápasnickém věku. Kariéru můžeš mít třeba až 12 let, do 40 nebo bůh ví do kolika dneska ta dlouhou věkost je. Ale tím, že vlastně rád tyhle věci ukazuješ, tu cestu, přenášíš je, až ta kariéra skončí, bude z tebe trenér? Uvidíme. Určitě bych se nějakým způsobem chtěl zapojit tady do toho koučování nebo práce s lidmi. Ale uvidím, jestli to bude úplně v bojových sportech, nebo tak prostě určitě. Rád bych spolupracoval se sportovci, no, třeba později nějak. Ale to prostě fakt nad tím, ještě jsem nad tím nepřemýšlel, to teď jenom střílím tak od boku. Jasně, někde. Ty a Brno, co Hantec, používáš to někdy, nebo? Tož jo. Neznáš se s Petrem Švancarou náhodou, jakože prostě velký patriot, ty jsi taky patriot. Jo, známe se, už jsme spolu dělali, on většinou dělal se mnou nějaký rozhovory různý, a nebo uváděl nějaké akce, na kterých jsem byl, tak jsme se potkávali. Ale jako nějak, já jsem z okres Znojmo, Hostěradice, no, takže vlastně od tama mám vlastně no, přízvuk tady moravský trošku, ale nějak extrémně ten Hantec jako nehrotím. Znojmo, docela vinařská oblast, víno jo nebo ne, radši pivo? Jasně, že jo. Teď přicházím na chuť tomu červenému vínu, tak si tam dám jako nějakou tu sklenku i v té přípravě. Dobrý na krev, ne? Přesně. Na krvinky, musím si to nějak obhájit. Ne moc často, říkám jednou tady za 2 týdny, jednou za měsíc si dám prostě sklenku červeného. Co to je? Jasně, chlap jak hora může, možná i víc. Jako. Viděl jsem tě v jednom podcastu, kde jsi jedl hodně pálivý věci, ty to máš rád. Byla tam taková jako jedna brutální paprička, ty s tímhle jako nemáš moc problém, ale co na to tvoje střeva druhý den? No, druhý den se to projevilo dost jasně, ale no, při té soutěži to bylo celkem v pohodě. Jo? Pálilo to, jakože jo, pálilo, ale nebylo to nějak extrémní, že bych to jako fakt si musel přemáhat se v tom. Jo, ale druhý den jako fakt ten žaludek bolelo, na záchodě byla sranda, takže no. Takže nakonec by měla být nějaká prdel a to byla ona zrovna. No. Takže já děkuju moc mému hostovi, Jirkovi, Denisovi, Procházkovi. Držím mu moc palce, věříme v jeho vítězství. A protože jsme zmínili i nějaký kurzy, tak tu mám jednu povinnost od našeho ministerstva financí, který varuje, že účastí na hazardní hře může vzniknout závislost. Zákaz účasti osob mladších 18 let na hazardní hře. Takže lidi, s rozumem, jenom pro zábavu a děkuju za moc zajímavý popovídání. Díky, Jirko. Děkuji. Vítězství. Let's have it.